Konnichiwa Mina uhry Fate Grand Order a dneska tu máme další vánoční event druhý, který se jmenuje The Little Santa Alter Christmas 2018, kde můžete získat čtverkového Savanto, čtverkového služebníka Jeanne d'Arc Alter Santa Lily a je to první Jeanne d'Arc nebo v češtině Johanka z Arku, kterou aj můžete ti z vás, co ještě žádnou nemají, získat, pro mě to je první. A jak jste si, tak jak jsem teď právě řekl, jedná se o vánoční event 2018 a vy bystřejší, co sledujete mé videa a videa hlavně z Fate Grand Order, nedávno jsem na to nahrál, no nedávno už to bude nějaká doba, video na vánoční summons, kde byla vlastně Alter Seiba jako Santa. Nevím, jak se ten event vánoční jmenoval, už je to víc jak týden to možná bude, já se podívám. Jmenovalo se to Fate Almost Weekly Santa Alter 23.11. No tak víc jak týden, kde vlastně byla vánoční Seiba. Jak jsem v tom videu říkal, tak to byl vánoční event, který byl starší, který už jednou byl. Minulý rok, no a říkal jsem, že bude tento rok, pro tento rok nějaký novej a to se taky stalo, je zde tenhle ten The Little Santa Alter. Event, zase je tu napsané, já to natáčím jako vždy, na poslední chvíli, takže 5.12. ve 8 hodin, nebo v 8 hodin. Ne 8 hodin, za 7 hodin tento event končí, ty časy jsou vlastně zase jinak. Oproti tému vánočnímu předchozímu není zde rozdíl, opět zde jsou to jsou zde nějaké ty item dropy, které, za které plus shopu můžete kupovat vylepšení na své ostatní služebníky, plus nějaké nové craft vánoční esence, které vám dají item drop na ty předměty, které potřebujete, abyste za do toho obchodu, abyste za něj mohli něco kupovat. A summons, opět něco k těm Vánocím, vlastně o čem to je, zase tu má nějaký si příběh. No, tady je to opět rozepsané. Odkaz na tenhle event, budete mít popis k videa, kde vlastně ty informace, tady ty, co teďka ukážu vám, jenom tak narychlo vlastně jsou. Doufám, že ten odkaz ještě bude fungovat. Je tu vlastně, že čtverkovej Savanto Jeanne d'Arc Alter Santa Lily, potom nějaké obrázky prostě z toho eventu, jak to vypadá a zde jak zase máte napsané, jak hrát, jak ty eventy, protože tu jsou vlastně ty itemy, event items nebo itemy, které vám vlastně něco za ně můžete kupovat. Jo, vánoční ponožka tady je bílá, za které můžete používat v tom obchodě, je zde další craft esence Johanky z Arku v předchozím u té Alter Seiby Santa byla Johanka z Arku na vesence, kterou jsem nezískal. Zde je další Holy Knight, super, nebo to čtete. A tady ta Alter Jeanne d'Arc vypadá fakt pěkně, ale ani tady tu craft esence se mi nepodařilo získat, nemám na to ty itemy. Což mi docela, abych řekl pro sere, když to řeknu tak, protože tu předchozí jsem chtěl, ale všiml jsem si až na poslední chvíli, tady tu jsem taky chtěl a vůbec jsem to nehrál a vůbec prostě ji nemám. Doufám, že ještě bude, možná se mi tady podaří získat. Potom tu jsou nějaké koláče, fruit cake, short cake, cheesecake, za které opět kupujete ty craft esence a ty vylepšení, jak jsem říkal. Plus je zde ticket, za ten ticket si můžete získat vlastně tu Jeanne d'Arc, tu Lily, tu Santa, tu Little, jak se to jmenuje, jak ona se jmenuje, Alter Santa Lily, takže za ten ticket, jo, nebo za ta, a tady to, tady ta kůra, nebo co to je, s těma sladkostma, nebo to není kůra, mi to připadá kůra od stromu, nebo dřevo, ale ta rolada, tak za ty můžete získat jí, ale složit na vylepšení té Lily na maximální, na ten Noble Phantom level a tak celkově na ty levely. Potom nějaké opět ty questy, že tady máte napsané v daných dnech byl ten hlavní main quest, ten hlavní příběhový quest,
plus nesou ty vedlejší questy, kde získáváte ty item dropy. Takže to je rozepsané. Potom je zde takový ten opět special shop, kde vlastně dáte spin, nebo jak to tam je napsané. Jo, tady vpravo. Tab here after your collection it. Jeden spin, 10 spinů, za které, když to dáte za ty ponožky bílé, dostanete nějaké ty předměty. A vpravo to si ajkožeme, kolikrát máte šanci získat nějaký předmět. Potom jsou tu ty ponožky vlastně, když máte nějaké ty speciální craft esence, tak vám vlastně dávají větší drop na získání těch drop itemů z eventu nebo event itemů. Tady a jaké postavy dávají ještě drop navíc, takže Ača, Žandark, Alter Žandark, potom ten Shiro, ale teď jsem to jméno chtěl říct, ale radši ne. Potom ta Lily, nová Ishar, myslím se jmenuje, ta egyptská bohyně, je zde i na ní summons, který si vlastně dáme a vyzkoušíme, jsem zapomněl říct, pak ostatní charaktery. Jo, tady máte tu craft esenci, že dává tady ty bílé, pak tu jsou další craft esence, tady dávají drop bonus, ten základní můžete získat i za free, se samozřejmě za free, friend pointy, no a pak tu jsou další. A tady ona, kterou bych chtěl a ji asi nebudu mít, bohužel. Doufám, že tady ty kravesence nejsou jenom na tyhle ty speciální, samozřejmě jsou speciální pro tyhle ty eventy vždycky, každý event má speciální kravesence, ale doufám, že je bude moct člověk získat i později někdy v budoucnu znova. Zde máme Jeanne d'Arc, Alter, Santa Lily, jako čtverka, max útok, max apečka, něco k ní, tak vypadá karta, opět něco popsané k ní, vlastně je to Noble Phantom, to je maximální level, jak vylepšit. Nef Santa Graffit, finále, jasně. To je to, opět je to tady popsané, ty kejky. Potom jsou ty bonusy, to, že tam, když dáte tu party, že tam máte také to malý ten obrazek toho itemu a plus jedna, OK. A zde je ten Christmas 2018 Pika Summons, kde je ta Ishar. Doufám, že to čtu dobře, toto tež. A dobrý den na ní. A plus samozřejmě ty craft esence. Ta Ishar je vlastně pětka oproti té Lily, teda čtverka, tady ji máme. Takže takhle. Doufám, že ten egyptská bohem, mám pocit, že jo. Limit time craft esence. Tady máme, jaké tu jsou. Tady ta trojková, to mám, tady ta čtverková a tady ta by měla být pětková, jo. Tady máme pět Ishar, pětkovou. A to je všechno. Takže takhle, opět v rychlosti, stručně, ani nestručně, ale v rychlosti tak něco ukázáno řečeno. Jak říkám, odkaz budeme v popisku videa. Teďka limit time event, když ho dáme, tak vidíte, zase je to podobné u toho předchozího nebo většině těch eventů. Ten hlavní main, hlavní ten příběh, ten event byl taky červený. Zde tady ty modré, to uslouží k získávání těch itemů. Jo, tady máte ty ponožky, fruitcake a tak. Plus tady máte zde i vlastně nějaké ty lepší na své služebníky. Takže takhle. Když dám reward nebo tady shop a dám zde, jak máte exchange event items, tak zde máte ty eventy, které už byly, probíhaly, a když dám ten první vlastně, teďka co probíhá ještě, a zde vlastně můžete za jeden ticket, který mám, můžu získat jí, a teď to ještě ani nejde, asi až to skončí. A potom je tu Holy Knight, super, ta Jeanne d'Arc, ale bohužel ji nemůžu získat, protože kolikrát ji můžete získat, dvakrát za tady ty fruitcakey, ale nemám těch 150, mám jich jenom 111, 106 a těch obyčejných mám 111, takže tak. Pak jsou tu Hero Crystal a pak další ty vylepšení, jak jsem říkal, které potřebujete na vylepšení se služebníků. Samozřejmě můžete tady vyměnit nějaké ty fakey a
plus další věci. Samozřejmě 7 dní máte ještě na to potom, aby se všechny využili. Když vám nějaké zbydou a nebudou už nějak využít, tak prostě se vám ztratí. Když dám opět tady ten, jak jsem říkal, spin, já nemám, mám kous 2, stojí, nebo kolik, jak to tu je teď. A vlastně když to dáte, tak prostě dostanete nějakou předmět, já jsem to minulý jsem ukazoval. A zde ukazané, kolik věcí můžete z toho dostat, že můžete dostat Guild the Race do 0 z 1, takže to znamená, předtím to bylo 1 z 1, jako jednu možných, ale už jsem mi totiž dostal tak už žádnou a většinou ty lepší věci už jsem všechny dostal, ty už jenom dostávám ty krystaly modré, co se nepletu, co jsou úplně nejníž, ani ty ne. Takže takhle. No, jdeme na ten summons, nevím kolik mám těch signed kvarců, doufám, že jich mám dost. Mám jich 40, tak je to na multi summons. To tady je, jo, Amaxa Shirou se jmenuje, teď jsem to myslel na dobře, Amaxa Shirou, který byla i v posledním anime sérii Fate, teda teď přesně jak se ten název dál jmenoval, no vím, ale nemůžu vzpomenout, jak to říct, vyslovit. Na hře, zde a jí vlastně byl jako hlavní záporák. A to si ho nebudem dávat, dáme si Ishtar, nebo jak to je. Mám 5 tiketů plus 30 na multi summons, takže dáme všechny 5 tiketů a pak dáme ten multi summons. Buď ji dostanu, ještě jsem zahrál na summonsu, myslím, no možná jo, jsem jenom podařil získat danou postavu, která zde už je ukazaná, ale novou určitě ne. Tak pojďme na to. Tu nic, to by se ukázalo, bylo za to kolečko, už to mám odzkoušený. Tak jdeme dál. 5, takže uvidíme, jestli mi něco padne. Aspoň by nějaký služební mohl padnout. Když padne nějaký stejný, tady už mám, to bych byl zklamaný, ale můžu aspoň vylepšit si ho. Tady teď nic nebude dobrého. Nový hrdý služebník. Neznám. Aha, nějaký známý od Kulinga. OK. Nebo jeho soupeř. Jdeme dál, nebudem tady kecat blbostí. Pojďme. Z tiketu vypadla 5 nebo 4. Já si vždycky pletu. Krab esence, nová. Tak to je super, tady tu nemám ještě. Zamkneme. Poslední 2 tikety. Je to limit time summons. Tak uvidíme. Tak co? Craft Essence, Battle, to už mám. A poslední ticket. Možná jsem ty tikety mohl dát na nějaký ten Amax Shiro summons, ale chci tady tu Ishtar. Craft Essence, tady ta skadu, které vám ještě může dát ten drop, tak to se hodí. A dáme multi summons, tak pojďme. 30 signed kvarců. Ať tam je aspoň 4 nebo ta 5 Ishtar. Doufám, že to fakt říkám dobře. Já si myslím, že jo. Tak co, tady nic. Assassin. Dál. No, nic tež. Bude 4 Ača. Tebe už mám na max, myslím dokonce, takže nic tebe to. Tohle tu, když furt vidíte, tak to dávám, aby mi se mi nevypla obrazovka. Jinak to nejde. Ozluva tohle, tak na esence. OK, super.
takže se mi možná ani podaří získat ještě tam tu speciální. A znova, už mám po třetí, tak čtyřikrát je vylepšit, tak ještě bych jednou nebo dvakrát bych ji potřeboval. Ale chci služebníka nějakého. Štuberkový assassin zás. Trojkovej, čtverkovej, trojkovej, oprava, oprava, trojková, trojkovej, služební, byla to trojka. O, tady to je nějaká speciální kravesence. A protože jsem nechtěně klikl, tak mi to hned dalo všechny postavy, které jsem získal. Jedinou novou věc je tady ta vpravo, ta krav esence čtverková, nijak nic nového. Takže bohužel Ištar novou pětkovou jsem nedostal. Ani žádného čtverkového služebníka. Což je škoda. Všechny postav jsem už vlastnil, takže nic nového. Nevím, jestli mi ještě něco zbylo. Zbylo mi něco ještě? Ne, to jsem samant. Jestli mi něco zbylo, tak ještě asi dám. Že jich bych chtěl. 11, tak ještě to je na 3 pokusy. Tak poslední 3 pokusy. Poslední 3 pokusy, padne něco, nepadne. Byl bych rád, kdyby jo. Tak pojďme. Tak krav esence nějaká. Předposlední pokus. Jo, předposlední. Druhý teda, ze tří. Zase to nebude dobré. To sakary, krav esence. OK, tu mám už. A poslední pokus na Christmas 2018 Pickup Summons Limit Time. Pojďme, pojďme. Teď by to mohlo být. A nebo taky ne. Ne. Je to zase krav esence. Na ní jsou samozřejmě měl ty krav esence větší procenta. Ale bohužel z nového summonsu limit time nového Christmas 2008 Pika samozřejmě pětková Ištar drop up jsem nedostal ní ani žádnou jináčeho čtverkového služebníka, bohužel. Nevím, co bych dal tomu řekl tady tomu eventu, na který právě je a který bude končit za 6-7 hodin, který se jmenuje The Little Santa Altar, kde je Jeanne d'Arc Lily. A ti z vás, co zde tuhle tu hru hrají, tak určitě event plní hrajou, takže napište, jak jste se daleko dostali, jestli jste získali ty craft esence, tu Johanky z Arku altar, kterou bych chtěl já, jestli máte vylepšenou Lily na max, jestli jste zkoušeli pick up summons, napište, jestli jste dostali Ištar nebo ne, nebo něco jiného než jako jináčeho služebníka. Pochopte se, ti z vás, co nehrají, tak aspoň se mi něco ukázat, co tu je. Pokud někdo má, koho to zajímá, tady je ta hra, anebo je fanouškem Fate série, jakékoliv už, kterou viděl nebo četl. A to by bylo asi vše z druhého vánočního eventu a taky posledního, si myslím, v tomto roce. Nevím, proč ho dali tak brzo, ten první, a tady ten druhý požádný dali trochu až budou Vánoce. No, je to asi podle toho, odkud ta hra pochází, nebo já nevím, což asi ne, prostě je to dali dříve, až budou Vánoce, tak budou určitě jiné eventy, tady s Vánoce možná nebude nic společného. No, ale to už bych pak říkal, zbytečně prodlužoval, a já se s vámi teda loučím a naši vrý čau!